Tak, dobré ráno. Tak, kde jsme právě teď? V Austrálii! Jsme na Rainbow Beach Inskip Point v kempu v Austrálii. Jo. Ano, a tam je krásný výhled na Fraseru a včera nebo už předevčírem jsme tam byli. A... Tak Fraser je největší písečný ostrov světa. Měří skoro 100 kilometrů na délku. Čau, Ládo. Čau. Co se tady děje dneska ráno? No, balíme se, ať můžeme jet na Fraser jenom s autem. Jo. A co balíme všechno? Tak, trochu jídla, chleby nějaký a pár věcí, ať tam vydržíme nějaký konzervy s jídlem. Jo, dobrý. To jeden den. Tady je jídlo, některé věci, které s sebou bereme. Ještě trošku posouváme karavan, aby nám líp svítilo na solár. Jdeme na Fraser! Jdeme na Fraser. Co jsme dělali včera jako přípravu? Včera jsme nakupovali, tankovali vody, tankovali do nádrže. Dali jsme se ještě na informace nějaký od rangerů. Ptali jsme se, jak na Fraseru jezdit, kde, v informačním centru, potom jsme se zeptali, jak jezdí lodě. No, ještě jako... Vyprali jsme, usušili jsme, dali jsme jídlo. A teda nějaký vody a ještě dotankovali. Jo, a zaplatili campsite, že jo? No a ještě jsme zaplatili tady odkládací campsite. Tak Mirko, co děláš? Pouštím kola. Proč? Je to auto strašně nesympatické. Prostě chceš tady v té frontě zůstat stát a utíct, že jo? Cože je mu nesympatický kdo? Co? To finala? Ne, to nešli. Tak Bárka už je na druhé straně. To bylo rychlý. Možná jo. Tak na trajekt se najíždí z hlubokého písku na pláži. Před námi už nejsou trailéři. To bude překvapit, co? Dostaneme se? Jas, já myslím, že se... Jo, o takovejhle kousek. To jsou nervy. Nervy ani ne. A co to je? Tam se možná dostaneme. Jo, možná, že úplně. Možná úplně těsně a možná úplně My těsně. budeme poslední auto, a nebo žádný. Budeme muset čekat. Za ně už se nikdo nevejde, takže si tam ještě vyjdeme my. Bylo by fajn, aby najel nějak slušně. Tenhle ten už je hodně to. Aha. A koupili jsme lístky. Tež musíme. Hi, good, how are you? Kids, guys, like yourself. Za nás ještě normálně někdo bude. Dobrý, no. My jsme. Na Fraseru! A co budete dělat celý den? Sedět na zadku. Vážně. A dvakrát zastavíme. Dvakrát. Jenom. Nejoblíbenější dopravní tepna ostrova je pláž. Je vodí povoleno jezdit až 80 km v hodině. A musí si jezdit hlavně za odlivu nebo plus minus 2 hodiny kolem. Někdy se dá i déle, ale potom už to někdy je větší dobrodružství než zábava. Nekřič, prosím. Tak, tohle je jezero Birabín. Birabín. Jo. Uvnitř ostrova už to taková legrace není. Treky jsou těžce sídné, trncavé, ale je to zajímavé. Člověk jede pralesem, chvílemi mezi vysokými stromy, chvílemi jede v buši a stojí to za to, ale po půl hodině toho má člověk opravdu dost. Problém taky je, že trek je často pouze pro jedno auto. Takže když se člověk s někým potká, tak musí hledat hnedka místo, kde uhnout a vypnout se. No ještě byli jsme na Lake Mackenzie. A co bylo na Lake Mackenzie?
Byl krásně bílej písek. Která Jo. Ale jsme se tam, až teď jsme tam Aha. doplavali jsme na něco jako poloostrov a tam byla další. s dronem chvíli ve vzduchu hodně vysoko. Aha. A Tak Rádo, kde jsme? Jsme na Fraseru u Mackenzie Lake. Jo, Lake Mackenzie. Tak se na něj jdeme podívat. Jo. A do plavky dáme, počkej. Lake Mackenzie je jedna z největších atrakcí Fraserova ostrova. Je to sladkovodní jezero s nádherným pískem a s nádhernou barvou vody a opravdu svádí k vykoupání. V některé části dne tam na ní není moc lidí. Dokonce jsme tam pouštěli drona, všechno jsme si nafilmovali pěkně z výšky. A bylo tam to vidět potom dronem opravdu celý ostrov. Na Lake Mackenzie jsme také vyhlásili další aboriginálský level. Plavání na blízký poloostrůvek. Opravdu jsme to nakonec zvládli, i když to nebylo úplně jednoduché. Tak Dádo, pojď. Dádo. Kde jste byli? a je tam pláž. Byli jste na ostrově. No a je tam taková pláž. To byla nádherná pláž. Poloostrov a tam je druhá polovina téhle pláže. Aha. Dádo už ti nic takového říkal. Tak bylo to dobrý. Akorát, že kdyby se mi ještě Amalka začala topit, tak už nevím, co bych Ale dělal. to ale neměl problém. Jo? Jsem utáhl pečinu. Jsem teď viděla plus. Tam jsem utáhl. I tam jsem neviděla. Že mi to je hrozně řval a jde. To Ten dál s těma rukávkama Ten to. akorát byl Jenom byl pozadu. pomalej. Ta barva je nádherná. Vždycky jsem si říkala, jak je to tady. Tak ta barva je krásná. To je jak Whitehaven Beach. Ale To je proč ti to přišla ta fotka stejná, no. ten písek je takový zajímavý. Na celém ostrově si myslím, že není tak úplně bílé, jak tady. Aťka říkal, že jak máme špinavýho nohy, takže tam bude po nás černý písek. No, mě už trochu vomily, ale. Já vím, ale já ti to říkal, že bude tady šedý písek, bílá a černá plus, má bude šedý písek. To je guana. nemůže být guana. Má fialový jazyk. Tohle je varan. A ty jazyk. Aha. Tady psali, Tohle je varan. To nemůže být guana. přesně takovýho. Tak. Co děláme za hlouposti? No, jedeme cestou, která nevíme, jestli je otevřená na konci. A zjistíme to po hodině jízdy, jestli budeme muset stejnou cestou zpátky. A pak nevíme, co nás čeká na pláži. Jestli vůbec bude průjezdná. A jestli nebudeme muset, když bude, tak jestli nebudeme muset hlubokým pískem 20 km na hotel. Prostě jestli se vůbec dostaneme k ubytování, že jo? Jestli dneska vůbec budeme spát v tom drahém místě, který jsme si zaplatili, že jo? Takže vždycky můžeme spát v autě, že? Jídlo máme. A ona pak bude o půlnoci, bude Jo, o půlnoci. Low tide. O půlnoci high tide. za díru. High tide. High tide vrcholí. Ne, ale high tide bude teďka to, už 6 večer. Jo, vlastně. A pak jo. o půlnoci. Jo. Tak nejhorším, Jo, tak to je. pojedeme po pláži za low tide, to je pravda. Za měsíčku. Co? Za měsíčku. Za měsíčku, to je pravda, jestli bude úplně, taky uvidíme. To je pravda v nejhorším. Dneska je kolikatýho? Myslím, 23. něco tak. Zítra je úplně k tači. Jestli budou mraky, tak ten měsíc nám to osvítí. Nějak kolem 11. už to bude jako sízný, že jo? Jo. Na 60. Ty prděl. Ty jo. Uaaaa. Takže si ještě pustíme filmy v autě. To je pravda. Benzín máme. Je, taky. A když se prohlíme filmy, tak vyrazíme. Tak vám řekneme později, jak to dopadlo. A tady, konec. Cesta vnitrozemím ostrova je opravdu náročná a vleče se a trvá dlouho. Pláži se začíná stmívat a my nevíme, v jakém stavu najdeme pláž. Co jsi říkal, Aldo? Dneska sedíme skoro jenom v autě. A teď jsme měli piknik. Toho jsme
tě bolí z toho, že to drncá, no. Ale Geník tam je taky. Čau, Gendo. Ahoj, dneska jsme byli na večerce a jedli 5 minut. Ne. 10 minut? Jak jsi to spočítal, Dádo? Čas si krátíme počítáním, za jak dlouho nám to bude trvat při určité to znamená, že to je rychlosti. 5 hodiny. Docela nám to zabere i čas. Hodiny. Musíš si rozdělit hodinu na 5 stejných dílami. 60 dělá do 5. Správně. 30. 60 do 5 dní. Mami, 60 to nemůžeš do školy vůbec ani ukázat. 5. Nevím. Kolik je 60 děleno 5? Ára byl blízko. Kolik je 50 děleno 5? 50 dělá do 10. A kolik ti zbyde z 60? 12. 12, správně. Takže bychom jeli 12 minut, kdybychom to měli rychleji. Takže pojedeme mezi 12 a 20 minutami. Takže se dá spíš říct blíž 15 minutám. Záleží, jak bude dobrá cesta. No, jako když to bude takový to blesí, že jo, tak víc lepší, tak jako takový 15 minut, že to bude to horší. Tak mi to tak někde mezi, no. Atrakce v této části ostrova jsou zavřené právě kvůli dingům. Není tady moc Dneska jsme bezpečno. měli čas a jednou ti natočila zvenku. Meníku, já se bojím otevřít víc, protože jsou tady všude dingové. Já nechci ani stáhnout úplně na plnou Kvůli okýnko. To mám tatínek. No. Takže já tady stavu okýnko a Odrazili a skončili nám se. Byli zase na tu stejnou. Tak, moře. já jsme tam byli Fuj. nitrozemí. A jsme šli po Kráčicko. Ještě kousek jde. Ještě kousek pláž zůstal. Musíme fakt nepomůžu. Taky tady. Jsme na pláži, ještě kousek jí zbyl. Hurá! Ale počkej, už se znovu ozýváme. Ale zvládli jsme to. A ještě tam musíme dojet, ale vypadá to 20 km. To je 20 km. 80 Tak bychom tam měli být za Jak je chvíli. ta pláž hezká. A ještě pořádku z pláže. Fuj. Nádherná pláž. Jo, tady se také pojď za Dunama, No jo, ale vypadá to, že to ještě zvládne. doufám. Že tam nejsme, ale... Příliv už dávno začal, ale pláž vypadá ještě opravdu dobře, takže máme velikou šanci, že bez problémů dorazíme až na místo Kdybych si přenocování. představovala, že bychom, kdyby byla zavřená, tak to bychom... Se vraceli a jeli jsme štějku zpátky. Je nějaký pasík. Nějaký takovej, co je veze do Dili Village nebo do Juru, možná Ošenice. Dingo. A tady už ale vylízají creep vlastně. Se plave. Tady začínají ty creepy, co? Že fakt je to svízdný. To proč říkáš, že tady můžeš jet jakoby dlouho? A to člověk neví, když tady prostě to. Dlouho nebylo. Ale ono pak jako to stoupne a nejde to pryč. No já vím právě, že stačí kousek a bude to pryč. Policajt. I když tady si myslím, že je to bezpečný jet, i když je to mokrý a ničíš auto. Tak když to pak poplácneš, co? Ale to je pas veliký. Vypadá jak normální auto. To vypadá jak normální autobus. Vypadal tak normálně, pořádně. Pláž je tady opravdu místní dálnice, která snese úplně každé vozidlo. Jedou tady velké autobusy, nákladáky, dokonce táhnou přívěsy. A pravidla tady platí jako na každé silnici, jezdí se vlevo a maximální rychlost je 80. V obydlených částech 40. Docela pěkný, co? To nádherný.
Pláž je tady vyhrazena jak rekreantům, rybářům, no ale také i letadlům, protože je tady několik částí, která jsou jako designovaná letiště. Máš mapu dáno. Se podívej. Jo. Hele, tady přistávají letadla. Hele, vidíš to? Aha, takže už to Jsme už. blízko. Hele, Dáro, vidíš tady nalevo, jak je to uhlazený, tady přistávají letadla, tady to psali. Viděli jste to? No, tak tady přistávají letadla. Tady nám tady opravdu nějaký vzniklo přímo před. Místa, která nejdou projet po pláži, protože tam je třeba útes, kameny nebo jiné překážky, tak se objíždějí krátkými vnitrozemními přemostěními. Ty jsou většinou velmi těžko sjízdné a je to opravdu náročné. Head west on 75 Mile Beach Road. A co se vám líbilo na Fraseru? Že tam byl luxusní dům. Luxusní. Luxusní se zdá po kempování. Tak kde jsme? Mami, tam je mlíko! Na Fraseru. No, tady budeme ještě 30 dní, prosím, prosím, prosím. A vás to omrzlo. Hele, tady máme postýlky. Kolik trpaslíků se sem vejde? 6. Šest. Ne, trpaslíko. A tady je kdo? Obsazeno. Obsazeno. Jděte pryč. Chci tu mít klid. Takže prosím pryč. Tak a tady ještě jedna ložnice. Tak, dokonce tady malá pohovka. Jsem ráda, že jsme Ano, tady je to pro tebe. Dingové se na ostrově trošku přemnožili, takže tady je spousta varovných plakátů. Hlavně, že člověk nemá běhat, protože oni reflexně začnou honit. Má volat o pomoc, držet si děti hnedka u těla a hlavně nic nedělat dingům. Protože dingové, i když se vyjmuli kontrole, tak přece jsou chudáčci. No já nevím, nějak se mi to celý přestává líbit. Tak jo, tak odjíždíme z Happy Valley. Tady měli všechno, akorát jsme to nevyužili. ani bazén, ani proč. Ani bazén, ani pračky. Ani nic. Ani. Já něčím nemám ráda backpackery. Ani nemusí být backpackři. Ani nemusí být backpackři tohle. Ještě víc chátral mě přijde za To ten. strašně schátka, strašně. Strašně to máme na fotkách, to se úplně rozpadlo za tu dobu. No, Maheno, velký vrak. A co to je? Maheno, Aha. to je taková loď, Aha. která Vrak lodi. ztroskotala, To je když... vrak lodi, která měla být sešrotovaná v Japonsku, ale přetažení se utrhlo lano o tažní lodi a A Maheno prostě plavala a doplavala na Frejš. Nemoj díčata! Dobrý, ty můžeš. Tak tohle je plážové letiště. Tak dáme to musíme vyjet. Tak co trofáš si? Jak se cítíš? Já zeptej se auta. Auto dobrý, a co řídíš?
Uvidíme, jsem zvědavý. Máme lopatu. Můžeme upustit kola. Máme děti, můžeme upustit děti. Můžeme vyhodit děti, budeme lepší. A co to tady vzadu, nějaká Tamhle asi. Přepažení vnitrozemím známé Indiana Head je opravdu místní offroadová písečná chuťovka. Nevím, ale skoro jsme se nerozjeli, taky to ani nebohuje. To jsme dali na normální 4x4. Tentokrát mi to přijde jaký nic, čím to je. Já si to bylo ten nejvíc tak Já si taky myslím, že to bylo tehdy horší. Jsme mohli dát normální 4x4. Jsem tomu dát trojku. Před 14 lety se nám to takhle jednoduše nepovedlo. Museli jsme dokonce upouštět kola, ale je pravda, že naše auto tehdy nebylo stejné. Měli jsme 4x4 Kia, která nebyla špatně vybavená, ale přece jenom to nebyl Nissan Patrol. Jestli chceš, ale nemusíš, jak chceš. Až to zpátky, co chtěl. Jdem zpátky. Otočit to srdci dolů. Já nevím, čím nám to minule přišlo. Bylo to Jsme měli jiný auto. jiný auto, bylo to právě při tentokrát, už jsme toho tolik vyjeli, co, jak jsme se báli třeba na tu pláž, vzpomínáš, jak jsme se báli. Jako tady to bude tak podobný. Tohle to byl celý. Jo. Byla celá ta hrůza. To byla celá Indiana Head. Jo. Tak ono, že to záleží na počasí, někdy je horší, někdy lepší, ale Představíš na babička A Ještě jednou z které dokola. strany je tam ten výstup, z které strany to bylo, z druhý, jak tam stály všechny ty auta, odsud jsem asi nedá, co? aha. Asi z druhé strany byl ten track. Chci ještě jednu na druhou stranu, ještě Jak jednou. chceš, můžem potom, jak cokoliv. A poté bude víc A odkud jsi tehdy viděl, to nebylo z Indiana Head toho žralka, to bylo z Tady Indiana ze zhora, Head, tady v no. této části, tady jak Já jsem si si... vzpomínám, že tady někde z vody dělal. Ti někde viděl žralka. Tak ještě jednou to zkusíme. Jak chceš. Moře na Fraserově ostrově je plné žraloků. Jsou dokonce vidět ze kopce na Indiana Head a i z jiných míst, a proto není dobré se tady koupat. Indiana Head si objíždíme ještě jednou, tentokrát už ne na low range, ale na normální 4x4 a chceme zkusit, jestli to bude znovu tak jednoduché. Takže teď máme normální 4x4. Jo. To jsme měli tehdy taky, nebo jsme jeli tehdy na low range. Tady jsme na low range a vyfoukli gumy. Z jiné strany mi to tentokrát přijde horší. No to z té druhé strany taky nebylo nic moc. Jo. Taky jsme se tady přece uvízli, když jsme jeli zpátky, akorát jsme měli to vyfoukli ty gumy. I zpátky jsme uvízli. No, jsme to na chvíli to. No takhle dolů, teď tady si teď to zkusíme jenom bez low range. Tak vidíme rozdíl. Odsaď je tady. Tam stojí to. Začínají nejíždět, ale... A dneska odjíždíme na gárce. Se to ještě neodpadne, co to bylo? Tak, nakonec jsme zapadli na místě, na kterém jsme to čekali nejméně. Poměrně jednoduché místo uprostřed pláže. Ale člověk, když zatáčí kolama, tak může občas se propadnout i na poměrně tvrdé pláže, aniž by si to uvědomil. No, takže couvneme a znovu. Akorát jsem to zahrab. Zahrabal jsem Je teď. to chcípá. Jsem to zahrabal. Jo. Jo, Jo. Docela pořádný kolej, docela se zahrabal. to nevím, jestli to zvládnu bez low range. Tak to nebudu. Ještě taky nafilmovala zvenku. Když tady jezdíš sama tam, tak si můžu počítat. Už nemáš šanci. Jak chceš. Tak asi jo, ale vypadá to strašně. Myslím si, že už to nevyjedeme.
Jo, to jsem To nevěřila. neprojeli. No a to stejně jsem nevěřila, že z toho místa, že už nepřestaneme, že nezastavíme. Ještě to nejhorší tady. Já nevěřím, že jsme to vyjeli. Já nevěřím, že jsme to vyjeli normálně. Jsem se pohrát se spojkou trošku. Ne, tati, máš otočenou páku. Jakou páku? To nic. To bylo na dvojku. Ne, já nevím. Já jsem to měl na dvojku. Co jsi jel na dvojku? Já jsem dal ani jedničku. Cože to nechápu. To je proč nám to chvílema takto. Cípalo. Jo, já jsem tam zapomněl dát jedničku. Já nevěřím tomu, že jsme to vyjeli bez low range, tak to auto opravdu teda. Tak ještě tam je to tu wheel drive, jak říkáš. A ještě jednou. To bychom nedali. Tak, teď jdem na tu wheel drive. Bože. Ne, To je pláž. Já nevěřím normálně tomu, že jsme to vyjeli. A ještě na dvojku. To je hustý. Tati, a co když to řekneš to nebo? Že jsi to vyjel na tu wheel drive. To nevím, co by to neřekli, kdybys mu řekla, ale to je prostě tě Indiana Hensko vyjeli. To jsme byli my, ten Jo. spolu. Se hlavně, ať se nepřevrhneme do té pláže. Teda do té vody, ne pláže. No teď teda docela. Já ti někde děsí. Proč jsi tak spocený, když jsme to tak dobře zvládli? Jsem spocenej. Ne, si dělám legraci. Když je někdo spocenej, Jak se musí A dobrý, když vidím, jsi takový, jsi rád, že jsme to zvládli. Jsi a jako takový... jsem tam nedal jedničku, to bychom to na jedničku, bychom tak to... ještě na trojku to můžeme zkusit projet. Zkoušíš rád limity, že co? to... Ten low range byl bez zaváhání, že jo? Ten byl neskutečný. Tím Lorenzem jsme ani na vteřinu jako... Cesta na Vody Point vede vnitrozemím a skrze hluboký písek. Tady už nemůžou jezdit ty organizované skupiny, takže je to tady mnohem prázdnější, je tady méně lidí a tak to jdeme prozkoumat, jak vypadá Vody Point a sever. Čekáme tady více místních, ale ještě nevíme úplně přesně, koho tady najdeme a v jakém stavu. Ten sever taky není špatný tady, co, jako duchovní. Už není turistický. Aha, jo, tady, už to vidím. Jo, už to vidím. To je docela profláklý místo, co? Ale tak pečence se už nesmějí, Pláže jsou tu lemované velikými písečnými dunami a je tady spousta místních, kteří si zaparkují auta na pláži, rybaří nebo jen tak se cáchají v místních malých lagunkách. Hlubokým pískem potom jedeme na Champagne Pools. Je to asi nejhlubší písek, jakým jsme tady jeli na normální cestě, ale vyjet se dá a tam, kde to je opravdu těžké, tak je podložený dřevy nebo něčím jiným. No jasně, to by se to nelíbilo. Ty taky. Šampaňské bazény nebo Champagne Pools jsou v moři kameny ohraničená místa, kam za přílivu se naleje voda a pak za odlivu se tam dá koupat. Je to velmi populární místo a proto je tady hodně lidí a parkoviště jsou často plná. Nechceme se tam mačkat, tak si to jdeme jenom krátce vyfotit a nahrát. Tady teď se nechám zajet tam a můžeme se rozhodnout. Nebo není tam místo? To jsou zase ty holky. Jo, ne. Jo, jsou oni, ne? Ne. Už to vyfotil? Když jsme po pláži, Jo. A nejlepší bylo s tím dronem.
A co jsme dělali s dronem? No, chtěli jsme, aby nás následovali, jak jedeme s autem. Horšího u Mahena, že to je bylo letiště. A na Ferejžure se nesmí lítat s žádným dronem do 3 km kolem letiště. No 3 kilometrů kolem jakýho kolem letiště? No. A tam prostě říkal, jenom přišel nějaký pán Ale prostě a řekl, bude přistávat letadlo, tak my to bylo jsme spěchu. museli jet rychle prostě. A nejlepší bylo, teď že nás to ten porazilo. potom říkal, jaký čůle může lítat tu letiště s dronem. Nebo řekni, Je to tady jsme kolem, jsem si říkala, doufám, že tady nebude přestávat nějaký letadla, jak jsme začali vydávat toho drona. Prostě myšlenka mě napadla. já si říkala, Tak teď zajde do toho že- suchýho. Doprava úplně až. No. si říkal, proč to Jak si do toho sval, tak Pouštění drona cestou zpátky u vraku Mahenu bylo opravdové fiasko. Letadla přistávala, letadla startovala, my vůbec nevěděli, že něco takového se bude dít. Kolem jezdila spousta aut, takže jsme opravdu neměli ani nervy to pořádně nahrát. Takže potom jsme drona zabalili, jednou nám ulétl a jeli jsme zpátky na trajekt. Dili Village, tak tady jsme si viděli. To už je opravdu. Při návratu na trajekt jsme opravdu už jeli později a začínal příliv a pláž začala rychle ubývat. Ta část, která zbývala, tak byla poměrně měkká a svažitá, takže jízda nebyla moc jednoduchá a chvílemi to bylo opravdu náročné řízení. Tady je názorně vidět, proč nelze podcenit při jízdě na pláži vůbec nic, zvláště pokud máte přívěs. Auto s přívěsem vyjelo příliš do pravého úhle, příliš blízko vodě a přívěs byl stažen do mokré části a auto už ho nebylo schopné vytáhnout. Pozorně jsme ještě později pozorovali z trajektu a nakonec ty auta, která jeli kolem, tak mu pomohly a podařilo se ho vyprostit, ale kdyby tam byl sám, možná by o auto a o přívěs přišel. takže tahle je menší. A tak končíme naše dobrodružství z Fraserova ostrova opět na trajektu po 2 dnech a 1 noci. Vracíme lístek, který jsme zakoupili, ten se vrací vždycky při zpáteční cestě, stál $120. A vracíme se tentokrát s menším počtem aut, než když jsme vyjeli. Ještě pořád sledujeme člověka, který málem utopil přívěs na pláži a přejeme mu, aby šťastně všechno vytáhl a pokračoval po ubývající pláži do místa, kde má přenocovat.
podobnost s vyloděním v Normandii je pouze čistě náhodná a určitě to tehdy bylo mnohem těžší. Kde jsou naše popelnice? Tady ještě ne. Tak co? Tak jo, jsme na asfaltu, máme two-wheel drive. Klíma gumama. To bylo to drsný, co za natáčkou. Teď ne, tady ještě ne. Bylo to drsný. Ten low gear je super, když člověk potřebuje, A trošku se zapotil, co ke konci. no jako mentálně. No, teď jo, já to myslím. Člověk ví rizika, to je horší, než když jsi v pohodě, jak já chceš říct. Jo, přesně tak. Tohle už? Já nevím, asi jo, si myslím. Jo.